Sexuální prohlídce. První vyklízení za námi, což jsme s tím zatočili. A vy jste odkud, pane? Já jsem z Japonska! Já jsem sýský samuraj s kosou. Víš? A přišel jsem tě... Osama Amerikato sushi! Japonsko Tokyo hotel! Amerikato Konnichiwa! Hokikyo! A zrovna za tebou. Kamo, tak ten výhled za tebou. Co tam děláš? Kámo, takhle nebudem kámošky. Kámo, nebojíš, dej mi to kolo. Povidla ročník 2010, pozdní sběr. No, počkej, už to teď tam otevře. Čukneš si k tomu, dvakrát se pobleješ a budeš do... Tak s tím vozem, to je bílé, veď. A kočky chcípnou. Pověz mi něco. Já čekám, kdy tady objevím nějakou mrtvolu vole z druhé světové. Fuj. Ty kokos. Stojíme. Yeah.